Mosťa Šamánek oznámil, že bude končit. Rostě, budeš končit pouze v našem klubu nebo vůbec s fotbalem? Ne, s fotbalem určitě končit nebudu. Já jsem vlastně řekl, že ukončím profesionální kariéru, vlastně, což je první, druhá liga pro mě profesionální soutěž. A já jsem prostě už neviděl nějakou cestu dál, nějaký vývoj můj, je mi 29 let, tak jsem se rozhodl, že svůj život budu směřovat trošku jiným směrem. Sdělil jsem to klubu, klub mi to umožnil, za to jim fakt děkuju, protože jsem vlastně měl ještě rok platnou smlouvu, takže šlo ukončení profesionální smlouvy dohodou, takže bych jim za to ještě jenom chtěl poděkovat. Co máš v plánu? Můžeš něco prozradit? Tak určitě mám nabídky z nižších rakouských soutěží, plus já jsem vlastně rodil jedničák, asi netajím tím, že bych tam někdy chtěl hrát. Nevím, jestli to bude ještě teďka úplně, ale někdy se už vrátím a samozřejmě se chci zapracovat do pracovního procesu, jelikož otec má firmu v Jemnici, takže bych se chtěl něco naučit a vlastně momentálně jsem jim jenom fotbal, to ještě někdy to úplně nevypadá, takže bych se chtěl trošku zapracovat do života jinak než jenom fotbal. Jak vzpomínáš nebo jak budeš vzpomínat na znojemské angažmá? Vlastně úplně krásně. Kromě tady typu sezony, která nám fakt hrubě nevyšla, tak jsem tady našel spoustu kamarádů, vlastně dobrých lidí, fanoušci skvělí, takže jako já na to budu vzpomínat jenom dobrým, až jediné, co mě mrzí, že jsme tady před těma dvouma půl rokama nebo před třema nedotáhli ten postup, protože ten byl fakt hodně blízký. Dneska jste porazili Prvoligovou Příbram, tak alespoň malá náplast na tu nepovedené jaro, včetně tvého gólu. Já jsem už vám to říkal minule, prostě to jaro zklamání, já nevím, jestli jsem byl někde zklamaný ve fotbale, vystoupil jsem s Brnem, tam jsem to tolik neodehrál, a tohle pro mě prostě tady to jaro teďka bylo asi největší zklamání, takže mě nějaký gól, nebo že jsme dneska vyhráli, tu náladu úplně nezvedl. Přesto, kdybys měl zhodnotit ten dnešní zápas, tak ten výkon z naší strany byl určitě dobrý. Byl hodně bojovný a vyvarovali jsme se těch hrubých chyb, které jsme v předchozích zápasech dělali, i když tam samozřejmě chyby byly, ale nebyly to tak úplně rapidní chyby, které by měly být góly. Takže si myslím, že jsme podali poctivý výkon s tím, že jsme i v celku nějaké slušné akce zahráli a myslím si, že jsme zaslouženě vyhráli. Ty jsi střelil branku z penalty, spoluhráči ti to umožnili? Tak víš dobře, že když je penalta, tak jsem na hřišti, tak si balon beru a je vlastně úplně jedno, jestli to byl můj poslední zápas na profesionální kariéře, anebo v první, takže to vůbec ne. Tak moc děkujeme. Já taky děkuji, mějte se na shledanou.